Čau, já jsem Kryptovláďa a tohle je moje nový studio. Není sice ještě úplně hotový, ale já jsem měl prakticky dvě možnosti. Buď teď nějakou dobu nic netočit a počkat, až jsem všechno nakoupím, nastěhuju, postavím a pak jsem vám to mohl naservírovat v celý svý parádě. No a druhá varianta byla, abych vám dodával nějaký videa a snažil se, aby mezi těma jednotlivýma videama jsem to tady vždycky ještě malinko posunul a dovymazlil. Asi už sami víte, jakou tu cestu jsem si zvolil, tak pojďte, já vám to tady teď ukážu. Tenhle záběr už s největší pravděpodobností všichni znáte a s největší pravděpodobností ho budete vidět ve většině videí. Proč? Protože to vypadá, že každý správný youtuber musí vysílat od stolu a za ním musí svítit mraky ledkových věcí. Co se týká techniky, tak tady na mě svítí 3 světla, 1, 2 deštníky a 1 ledky a většinu videí na tomhle místě natáčím na svojí Sony Alphu 7 IV. No, ale protože my tady u nás v komunitě jsme tak trošku pankáči, tak nezůstaneme jenom u stolu a co by to bylo za studio, kdyby v něm nebyl gauč. Přátelé, proč gauč? Je to hrozně jednoduchý, vy, kteří jste patroni, tak víte, že ty naše čtvrteční patronský koly anebo nedělní komunitní koly, kde je nás daleko víc, bývají občas trošku jako divoký a dlouhý a občas to sedne a otevřeme si k tomu flašku. No a prostě se člověk dostane do stavu, kdy vlastně přemýšlí, jestli má ještě vůbec smysl, aby se kutálel domů. Byť to domů mám kousek, tak tohle je prostě jako celkem fajn počin a hned bych si tady dal 20. Ne, jasně, dělal jsem si trošku srandu, kromě gauče jsou tady samozřejmě i 2 křesla a stůl, je to samozřejmě proto, když mi sem přijde nějaká vzácná návštěva, abych ji měl kam posadit. No a hlavně konečně můžeme dělat streamy, kde ten host nebude online, nebo videa, kde ten host nebude online a myslím si, že sem na gauč a na křesla se nás zejde poměrně dost. No a kdyby tomu nedošlo, tak je to vlastně pěkný sezení a musím říct, že vlastně i celkem jako pohodlný a jít si sem vypít kafe mezi točeníma je celkem příjemná záležitost. Tenhle záběr už prakticky taky znáte, protože se minimálně v jednom videu objevil. Jsou to normálně v Hornbachu koupené palubky, které jsou narvané na zeď a jsou natřené nějakou tmavě šedou, skoro až černou barvou. Myslím si, že tohleto zákoutí budu využívat takovým těm kecacím videím, kde není potřeba nic ukazovat, kdy jenom se tak jako budu vyprazňovat ven do éteru. Příští týden vyjde přesně z tohoto místa video, proč sem budeš na éter v tohletom roce a v těch následujících. Takže tohleto by měl být formát videí, který by se točily tady. Nicméně v průběhu téhletý studio tour uvidíte všechny možné zákoutí, které mi napadly, které se mi podařilo vymyslet. Třeba vás napadne něco nového, třeba vás napadne daný formát pro daný záběr, takže pokud jo, máme na Discordu roomku New Studio. Budu moc rád, když se s mnou podělíte o svoje nápady, protože už mám třeba brigádníka, který by sem přišel v březnu vymalovat na šedivo a to se vyplatí. Pak tady samozřejmě máme bar, tohleto zákoutí ještě není absolutně doladěný. Myslím si, že ten bar tady bude bydlet jenom ve chvíli, kdy jako nebude potřeba k natáčení a ve chvíli, kdy bude potřeba k natáčení, tak asi budu šoupat někam do prostoru, protože jsou tady blbě ty radiátory, žaluzie a tak dále. Takže zatím je tohleto místo, kam si můžu přijít vypít kafe, když ho nechci pít v gauči, protože v tom gauči hrozí opravdu riziko toho, že vám opadne hlava, následně celé tělo a probudíte se až ráno. Takže tohleto je zatím nějaký jako místo na posezení, na kafe. Když sem přijde nějaká jako rychlá návštěva, tak se tady dá. Vidíte, tohleto je takový jako bitcoinový zákoutí. Ne kvůli tomu, že je to bitcoinový zákoutí, tak ještě nemám vymyšlený jeho využití, to v žádném případě ne. By the way, když jsme u toho, strašně rád bych poděkoval Patriku Paterovi z Kryptoplagáty.cz, že mi dal k dispozici data pro to, abych si tady mohl vyvěsit nějaký kryptomotivy. Ještě tady byla varianta mít jako holky v tangáčích, ale to by asi na těch videích úplně nepůsobilo dobře. Takže bar zatím pouze jako nějaká moje flákačka.
asi se bude používat na nějaký třeba unboxingy, ale opravdu bude muset ještě bydlet trošku někde jinde, než bydlí právě teď. Dal by se taky využít samozřejmě pro hosta, protože jsou tady taky 2 místa, ale tohle to ještě potřebuje svůj čas, abych vymyslel, kam to rozumně dát, aby se dalo točit, protože prostě na ty radiátory a na ty žaluzie se dívat nechcete. Nicméně je to další místo, který vlastně je jedno, jestli bude použitý k natáčení nebo nebude. Myslím si, že čas toho barpultu a těch 2 barových židliček ještě přijde. No a tohle je poslední zákoutí mýho studia, tenhle kouzelný zelený kout, pomocí kterého se prakticky na lusknutí prstu jsme schopni dostat kamkoliv jinam. A kdyby jsme byli jako hodně zdrhlí, tak můžeme třeba do Brna, do Miami, do Prostějova, no anebo prostě kam si budete přát. Přátelé, díky moc, že jste si se mnou prošli studio. Je tady ještě hafo práce. Díky všem, kterým mi nabízíte, že jim přijete pomoc. Každá návštěva je vítaná, ať už jenom na kafe, anebo s rukama na pomáhání. Je vítaný jakýkoliv nápad, protože samozřejmě těch možností se tady otevírá mraky. Co se týká lokace, tak si myslím, že jsme na tom i mnohem líp, protože že dřepím přímo na dálnici na 50. kilometru na Prahu, nebo 50 km od Prahy, takže i pro Pražáky je to sem kousek a myslím si, že společně jsme tady schopni vytvořit pár třeba snad zajímavých věcí a bez vás to nepůjde, protože bez vás to nešlo celý ty roky a jsem rád, že vlastně jak budeme společně pokračovat dál a že jako jsme si prošli nějakýma pankářskýma studiama a teď stojíme společně tam, kde stojíme. Díky moc za dnešní návštěvu a kdykoliv budete chtít, tak přijďte zas. Čau.